Tak tohle je pravda o Tesle, kterou ti ještě nikdo neřekl. Víš, proč si lidi lepí na Teslu samolepky I bought this before Elon went crazy? V překladu koupil jsem si to předtím, než se Elon zbláznil. No, v realitě nemají na havarijní pojištění, protože kdyby měli havarijko, tak se přece nebudou bát, že jim tu Teslu někdo poškrábe nebo poničí jakýmkoliv jiným způsobem a nelepili by si tam samolepku, která jako nedává smysl, že jo? Protože díky Elonovi tady je autopilot, superchargery, super zrychlení, prostě neměli by čím jezdit ty lidi. Takže podle mýho názoru je největší ubohost a největší paradox si nalepit samolepku, která dehonestuje člověka, díky kterému jste si to auto vůbec mohli koupit. A nevím, co vás k tomu vede, jestli jako posloucháte média a ten narrativ, který o Elonovi tvoří, že jako Elon je blázen, protože se snaží zachránit svobodu slova skrz svůj síť X, tak upřímně ty auta Tesla jsou jedna z nejlepších technologií, které vůbec existují. Jakože co se týče aut. K čemu bych to přirovnal? To je jako kdybyste si koupili Porsche a nalepili byste si samolepku do zádu nesnáším rychlost. Fakt. Jako prostě proč dělat něco takového, k čemu vás nutěj, nebo ten narrativ vás tlačí prostě média a v realitě Elon do háje posílá rakety do vesmíru, tyjo. Jako ty rakety se vracejí zpátky na Zem. Jako máme tady někoho na tomhle světě, kdo tohle to umí, kdo je schopný řídit jako víc jak 7 firem úspěšně, zároveň tak, že je jako nejbohatší člověk na téhle planetě. Já neříkám, že Elon Musk je dokonalý, ale ty věci, které dělá a které se mu povedly, jsou naprosto bezpříkladný a bezprecedentní a myslím, že nikdo v historii neudělal to, co on, nebo nepovedlo se to nikomu. Takže jako doporučuji všem, sundejte si ty samolepky, protože jako normálním lidem, kterým tohle dochází, jste k smíchu.